začni. Já začínám, jo? Tady je levá nebo pravá. A to je jedno, to můžeš pravá, pravá, levá, levá. Třikrát levá, třikrát. Dobrá. Raz, sedem. Kámo, on mě ujede, chápeš to? Jakkoliv, vidíš kolik. Tady někdo trefil do tyči. Kobe Bryant? Jo, dívej. Jedna. Kolik je bylo tady stanovi? 10. Vadí? Jeden, je tam. Blbě, to je těžký to. 15 bodů, já mám 11. Winner! 5, nečekej. 15! Tak se neběhá, tak se neběhá, já jsem v prdeli. A tady jsem měl 0, no, tady... 2 a 4 je 6. No, 10 mám taky. Roberto Carlos! I watch Mosu, you know, you need to do technical like Mosu. When you want to win, you have to think like Mosu, you know? Serious bombo club, teaching you, eh? Serious bombo club. Yeah. Call me catastrophe. DJ! The left man! With a left team, yay! Yeah! As you get three, that's why I get three. This guy, I don't teach you small technique. Yeah, small technique when you teach me. I use a... Yes, Ayi! Bravo! One. Come on, give me the ma- give me the magic, bro! Nosh, bombo clat. It almost entered, huh? It almost entered, huh? It don't enter. Ah! Beep, beep, beep. Inside! Inside! Nice, thank you. Thank you, thank you. Nice play. And the result? Nice you. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Bombo Clad. Thank you. This man. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. The best player is the injured players because they have too much. You have 11? I have 9. 11, 13, and Maso, 12. 12. Winner. Bombo Clad. Who did you win? Yes, I'm the winner. Mohlo by to být lepší, ale pár bodů mám, je to dobrý. A pro vy mu to jde nebo? Pro vy mu to jde docela dobře. A i Mikovi. Hlavně oni mají 4 body tam z prvního, že? Si nahráli, tak to mají dobrý. Kolik máš? 3, 4. Ne, asi jdem 8. 3, máš plus 3, 4. No, však to. 8, 9. 9 mám? Já říkám, mám 4 zahento vlastně. Ok, 3, 4. Já mám 8, ty máš 9. Tak pojď. Jdem pod... Ty krávo. Akorát. To je z palček, musíš. Pod levou. Dobrý. Už není možný, ty vole. Dvakrát, nevím, kdy si vlastně. Takže dvakrát jenom tady. Uspokojil jsem se. Jo, jsou fantastický. Yeah, you make mistakes. Many. I don't know.
Dobrá. Oh, Dalinger. Lava špata, podívej. Jokatore seria. Jokatore seria. Maria. Ty krávo. Ty krávo. Raz, dva, tři, čtyři, kámo. Tak to si dáš prdou. Pouštěj houštěvi tohle to před na dobrou noc. To je dobrá. Jo, jo, jo. Linji má 4, 6, 7, 9, 10, 16, 18 už má. Když já ještě nedávám tam a mě balon spadne, to už je jeden byl nejvíc. Dobrá. Ty král, co děláš? Dobrá. Já ty mrdám! Dal to někdo už? Dobrá. Ty vole, dobře Tarka. Nechápu, jak ten druhýkrát nepřišlo tam. Nechápu to, nechápu. Smula trošku, no. Takže 12, 13, 14, 18. Máme. 30 to, jo? Přičítal jsem všetko. Dobře, takže Linji ve vedení aktuálně. Oooo! Na 18. Co? Linji ve vedení na 18. Ten jeden bod je doložený. No, dobré. No, tak vidím, že vole. No, nebudem říkat hop, ale myslím si, že jo. Tam jsem. Dobře, Mik. Už a jedničku. Ale, mezi! Ale, škoda, ale! Hoši, fantastický zvlášť! Vladlina! Jo! Jde unu! Platý, určitě! Dobro, a? Let's go, Micho. Jem? Jo, jo, pohledu, jsme se podávat. Pod tlakem jsem nejlepší prostě, musíte to vyřídit Tarasovi. Poslední, jdeme, poslední. To ne, takže... Poslední, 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 ty máš 18, ty máš 18, máš poslední v okruci. Hej, tak pojď, to hlava. Nechtěl jsem tě rozazovat. Ne, to mi pomohlo. Je, prostě pod tlakem říkal diamanty. Miku, dobře. Dobře, pokoj dobrý, pokoj dobrý, naše pokoj. Třikrát zlatý medaile. Gratuluju, gratuluju taky. Takže pak už byl jenom čtvrtý, pátý. Vyfotíme se, ten co? Další, no. Já jdu dnes trénat, protože jsem nejlepší. Jak se to říká? Hofme, Mare? Hotfredome? Hotfredome, man. Hotfredome, man!